Ahoj, já jsem Petr Kopštajn a dnes vám ukážu, proč je Lexus RX 300 tak unikátní auto. Pojďte se svést. Tohle RXO je stejně jako všechny ostatní neuvěřitelně komfortní. Jakmile vstoupíte dovnitř, obklopí vás bezpečí, pohoda, hlavně absolutní ticho. A to je to, co na Lexusu miluju, protože cestování Lexusem je pro mě odpočinek. Hodně praktický mi přijde 12-palcový infotainment, na kterém vidím vše, co potřebuji o autě i o tom, kam jedu. Pocit komfortu umocňují pohodlné sedačky, které jsou jak chlazené, tak vyhřívané. Co se týče jízdních vlastností, připadám si, jako bych se vznášel nad zemí. RXO drží v zatáčkách, kopíruje veškeré nerovnosti, jako by tam nebyly. Jízda je svižná, auto se chová naprosto intuitivně, prostě nemá to chybu. Největší výhodou tohoto konkrétního modelu Lexusu RX 300 je, že v dnešní době, kdy se na vše čeká měsíce až roky, tento model je v limitovaném počtu i hned k dispozici. Určitě doporučuji domluvit si testovací jízdu na některém z Lexus showroomu, kde se o vás skvěle postarají. Mějte se krásně, ahoj!